Zdravím mé unikátní sněžné vločky a vítejte na mém kanále, kde se nepřirozeně nasadovat ničím, na čem by ostatní lidi mávli rukou. A dneska bych s vámi rád mluvil o tom, jak by bylo úžasný, kdyby byly zbraně na školách. Tohle video dělám týden po té události, protože mi nepřišlo úplně vhodný, kdybych ho dělal, no když jsem ho chtěl udělat, což bylo v pátek. Ale už ve čtvrtek mě ohromné množství lidí na internetu sralo tím, že navrhovali právě tuhletu věc. Tyhle věci by se nemohly stát, kdyby studenti měli zbraně. Kdyby každý pátý student měl zbraně. Kdyby učitelé měli zbraně. Prostě kdyby bylo zbraní na školách při prdele. V tomhle videu nechci mluvit o nějakých těch ostatních návrzích toho, jak by se takovýhle věci daly řešit, ale specificky o tomhle. Takže nesnažte se vyvodit, Martiny, pro tohle, pro tamto. Jenom já jsem vehementně proti týhletý absolutně retardovaný záležitosti, jako ozbrojit studenty nebo ozbrojit učitele. A jako vážně, já jsem si řekl, že už nebudu používat retardovaný takovým tím urážlivým způsobem, že to není vhodný a tak dále, ale vyloženě tady tohleto je tak strašně retardovaný, že nedokáže tomu slovu odolat. Chápejte, já jsem člověk, který bez jakýchkoliv zásluh nosí červený baret, stylizuje se tak nějak do nějakého militarismu, má na zdi a trapy, nebo prostě airsoftovky, zbraní, mám docela rád zbraně a tak dále. A samozřejmě tak třikrát denně trpím nějakou power fantazii, že bych sám dokázal zastavit teroristický útok. A přesto si myslím, že tenhle ten způsob uvažování je naprosto retardovaný. Myslím si, že tohle přichází z nějaký toxický představy, že člověk, který vezme zbraň do ruky v nějaký krizový situaci, tak najednou bude posednutý duchem Johna Wicka. Že prostě, když jste ten dobrák s tou pistolí, tak prostě dokážete mnohem víc, než ten debil, záporák s tou pistolí. Ale řekněme si upřímně, v mnoha případech přežití v této situaci nezáleží tolik na tom, jestli jste měli výcvik, nebo jestli jste dobře připravený, nebo jestli jste dostatečně hrdinský, ale na tom, kde zrovna jste. Jestli zrovna jste tam, kde bylo snadný vás střelit, anebo zrovna jste tam, kde bylo docela těžký vás střelit. Jestli jste prostě dostatečně daleko, nebo jestli jste měli tu příležitost dostat se dostatečně daleko. Protože když někdo začne z ničeho nic střílet do lidí, i kdybyste tu zbraň měli, ale jste zrovna první na ráně, tak jste stejně jak mrtví. Samozřejmě dokážu uznat, že v té situaci, která byla v té škole, kdyby se najednou z ničeho nic každému studentovi objevila v ruce střelná zbraň, tak ano, pravděpodobně by dokázali zastavit toho útočníka rychleji. Ano, pravděpodobně by bylo menší množství obětí v takové situaci. Ano. Ale když se bavíme o ozbrojení studentů, o ozbrojení učitelů, o ozbrojení škol, tak se nebavíme o tom, že najednou škola získá schopnost teleportovat zbraň studentům do rukou, když dojde k takové situaci. Ale my se bavíme o jiné situaci. Pokud skutečně chceme, aby studenti měli zbraně ve škole, tak najednou hromada kreténů, a řekněme si upřímně, ne každý student bude elita národa, budou mít zbraně ve škole. Myslíme si, že takováhle věc by zvedla počet útoků nebo snížila. Ani se nebavíme o množství sebevražd, když vezmeme, že právě studenti jsou jedni z těch, kteří sebevraždy chtějí páchat docela často, tak najednou mít přístup ke zbraním je věc, kterou ještě více spíš garantujeme, že se studenti pozabíjejí, ne nezbytně ostatní, ale sebe možná. Musíme taky ignorovat to, jak často se na školách krade, jak často lidi ztrácejí batohy, takže najednou akorát máme hromadu legálních zbraní, které magií ukradení se stanou banda nelegálních zbraní, který půjdou bůh ví kam, takže nevím, jestli bych se cítil nějak extra bezpečně chodit kolem školy, kdybych věděl, že hromada 19-letých tam má zbraně. Já se nesnažím nic říct k české zbraňové legislativě, já se nesnažím říct, že by se měly zakazovat zbraně, nebo naopak dávat všem lidem zbraně, ok, možná tady tohleto se snažím říct, ale prostě ozbrojovat studenty kvůli téhleté události mi přijde stupidní. Retardovaný vlastně, retardovaný mi to přijde. Ta věc, která se stala, je absolutně tragická a samozřejmě by bylo dobrý, kdyby tomu šlo nějak zabránit. A pravděpodobně tomu jde nějak zabránit nějakým způsobem. Ale nemyslím si, jak zabránit příští takové události, je dostat větší množství zbraní mezi studenty. A samozřejmě už slyším, jak lidi říkají, ne, ty studenti by byli pečlivě vybíraný, to by byli psychicky super skvěle spořádaní lidi, absolutně ty nejlepší, ty nejskvělejší a tak dále. Věřím jim, že mi to nikdo neukradne,
Navíc, když nějaký kreten v té třídě bude chtít střílet, tak si řekne, OK, já nemám zbraň, ale tady Pavel, Pavel má v batohu zbraň, to vím. Takže si počkám v nějaký vhodný okamžik, seberu to a prás. OK, možná nezlikviduju tolik lidí, protože Richard má taky zbraň, takže to asi střelím prvního, ale chápete ten problém do prdele? Někteří lidé se budou snažit interpretovat tohleto video, jakože já jsem proti zbraním. Což pokud mě znáte, tak... Ježiš, to je tak bolestivý, nepřesný. Tady jenom mluvím o tom, že prostě dávat lidem jen tak zbraně není dobrý způsob a ani, kdybyste chtěli je vycvičit a tak dále, tak je to furt neefektivní způsob, jak tyhle ty věci řešit, protože efektivně jenom zvyšujete množství těch zbraní a to znamená, že ty kreténi se k tím lehčíc dostanou, protože najednou desítky tisíc studentů musí udělat všechno správně, aby se k tím nedostali, což je nepravděpodobný, že udělají. Já fakt v této věci neznám správné odpovědi a myslím si, že ani nemůžeme stále mít správné odpovědi v tuhletu chvíli, když je to týden po tom, co to stalo. Ale jsem si kurva jistý, že tohleto je hodně špatná odpověď. Že to je hodně, hodně retardovaný. OK, to je jasné, všechno, co bych tomu chtěl říct. Normálně by tady byla řada reklam na různé věci, ale to mi nepřijde úplně vhodný, takže se mějte a čau.